Vlastně ty věci, které tady jsou, je jich 15, to je takový přirozený proces toho roku, kdy se na základě nějakého toho tématu jako jedna generovala druhou a ten název byl vhodný jako z mnoha důvodů. Za prvý se to týká té astronomie, je to označení pro světlo, který na měsíc vrhá Země. To je paradox vlastně sám o sobě, je to odražené světlo od slunce samozřejmě, ale má to ten zvláštní vztah v tom, že jsou vždycky vůči sobě v opaku, když je měsíc v srpku, tak kdybychom stáli na něm, tak Země je v úplňku. Tenhle ten jejich jako tanec a ten rozpor a to, jak se ovlivňují a sledují navzájem a vždycky ten jako hlavní hráč v tom je to světlo pak, který vniká do té geometrické kompozice. A vlastně vždycky ta kompozice a ta geometrie, která v tom je, do který jako dopadá to světlo. Sám tohle to je jako takový moment nějakého napětí. Já s tím světlem někdy zacházím iracionálně, jo? Že úplně nerespektuju třeba vlastnosti světla. Je to pro mě zajímavý kontrast tý jako pevný stavby té geometrie a nějakého řádu. Ty obrazy, ač můžou působit chladně, je to bez nějakých jako zvláštních postupů, jo? Prostě klasicky velký štětec a obraz no, na zdi. Já se snažím pohybovat se na té hraně, co ještě jako mi to vlastně umožní. Ta technika, kterou používám, což je ten olej na plátně, proto může být jako nevhodná, jo. Ale ten zápas jakoby s tou materií, ten moment toho, že člověk zpracovává tu barvu fyzicky, tak to je něco, co mě na tom jako pořád přitahuje. A asi je pro mě důležitý zkoušet jakoby to maximum.